jde. Prostě já si jenom strčím tohle a jdeme dál. Tak, šup. To je boží věc. Tam zapadne někdo. Tak, to bude na boji. No a jinak prosím tě, podívej se mi na mail, já jsem psala kvůli tomu hotelu Horizontu cestovky, jestli nemají někdy nějakou volnou kapacitu pro naši rodinu. Napsala jsem prostě čtyřčlenná rodina s dvěma dětma, 2,5 a 4 roky. Včera, no, tak předpokládám, že dneska, když přijde do práce. Yeah. Back on the street.
Ale by to ještě obejdeme.
Je suis sûr que je vais te faire un peu de temps. Je suis sûr que je vais te faire un peu de temps.